Že pro svoje lepší příští každý občas něco prosírá.
už se nalévá do bůh ví kolikáté nohy. Venku se na nečasy blízká, uvnitř večer bude dlouhý. Stačilo jenom trochu kus drzého čela, hned by se mi dařilo líp. Určitě koupil bych ti všechno, co bys chtěla, a pak bych někde seděl jako pozlacený hřib. Kam jsme se to nechali zahrat? Kam pak si to šlem? A než nás na kolena srazí, radši se dorazíme vínem. Ráno si rozklepanou rukou kafe udělám, snad bude hezký den, i když venkuli. Vím taky, že na samotu se neumírá, ale ani nežije. Tak si zvykne.